Všechny domečky pro panenky jsou teď prázdné, protože Barbíny sedí u televizí s Honzy Ciny, bude Aqua. Nech Honzy, pojď, my jedeme, ahoj. Jeďte. Hi, Barbie. Hi, Ken. You want to go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life is plastic. It's fantastic. You can brush my hair. I'm messy everywhere. Imagination. Life is your creation. Come on, Barbie. Let's go party. I'm a Barbie girl. Šoky tohle. Honza Cina jako Barbie, Petr Vondráček jako Ken, oba jako skupina Aqua. No parádní. Musím říct, že výrobci těch hraček, těch Barbín se prý soudili s touhletou kapelou o to, že oni tou písničkou poškodili prý reputaci těchto holčiček jako těch Barbínek. Já jsem si říkal, jakou do pytle reputaci poškodili, že jo? Co ty holky dělají tak prospěšnýho, že jo? Jsem naopak si říkal, že by si s tím neměli hrát holčičky, ale chlapečci, aby si prostě zvykli, že třeba jednou vyrostou a budou mít doma jakouhle pindu, která dobře vypadá, ale celý den na nic nemákne. A nebo budou mít doma na fukovačku. Tak, zeptáme se, poroty, Jakube. No, bylo to strašný, co si budeme povídat, ale takhle, ten plastový svět jste zvládli výborně, že ano. Ruku na srdce, Janku, ty určitě mě podpoříš výjimečně. Tato píseň není klenot pop music, nicméně, jak to není klenot, tak vy jste to z toho ten klenot udělali. Mně se líbil ten hlas, ten jako Farinelli, kterého jsem jako dostal, toho Farinelliho.
Nevím, kde se to v tobě vzalo, nicméně děvčata ti jdou, to víme. Děvčata prostě, ta, seš bezkonkurenční tady. Nikdo neumí takový děvčata jako ty. Mám ruku na srdci. Tady. Jo, takhle. No přesně, děkuju. Ano. Pozor, Romanovi taky děvčata jdou. Honem to řekni, nebo ti Helča dá placku. Romanovi naběhly bicepsy. Romanovi ale jaký? Byl bicák, samozřejmě. Což ty jako děvče nemáš. Velice správně. Jako, co tomu jako říct, no? Tak už asi nic, už to nechbej. No, prostě, už to neškrábej, jako, přece, pěkné, no. Pěkné. Tak poprosíme o záchranu Ivu. Tak já musím říct, že naopak bylo to fantastický. Bylo to čirý zlo, čirý inferno tohle to dostat pro tebe, Honzo, já to vím. Samozřejmě pro Peťu ne, to je jeho standardní role, prostě. To je, nemusíme o tom debatovat. Já jsem chtěla říct, že jsi to zvládl skvěle, bylo to se hlavně skvěle zahraný. A kdyby náhodou se ti zase stalo to s tou rukou, mám pro tebe náhradní díly. Tak jestli by si mohli je přebrat. Yeah. Není to kloubovka, tak potom budeš vlastně chodit stejně. To právě, to je furt stejný. Bylo to vynikající. Janku, je to, já právě přemýšlím, tohle je tak bizarní. Já přemýšlím, jako čím bych se radši jako noční můrou nechal budit, když bych vzal ten dnešek, jestli by to bylo Prodigy nebo tohleto, jako obojí je v podstatě jako na rozdílných těch stupnicích jako toho, ale obojí to má stejnou kadenci, abych tak. Hele, bylo to úžasný, my jsme se tady chechtali, prostě jsme padali ze židlí a udělali jste to úplně úžasně. A mně se líbí na tom nejvíc, jak tady říkal, jak zmínil Ondra, že tohle by mělo být jako návod, jako ta písnička pro ty chlapce, aby si hráli potom s těma Barbína, aby věděli potom, jak to je. Že je potom takový hezký, jako, že než jsi sou svojí holkou spokojený, že jí utrhneš ruku. Jako. Děkuji moc. My děkujeme. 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 Jitko. Já nevím, mám to tady nějak genderově vyvážit? Genderově vyvážit? Tak to zkus to genderově vyvážit. Jako utrhá ruky holkám, rozumíš? Ne, já ne, to Ondra a Kenovi nikdy neutrhne. Protože, ale víš proč? On totiž nemá, co by se mu utrhlo, Ken. Já to vím. Aha. Cože? Má hrála jako... A teď to zkus genderově vyvážit. Právě. Jo. Já nevím, co bych s tím dělala. Já bych utekla do lesa. Dobrý to bylo, fakt. Ale Honza nasadil fistulku a byl geniální. Ano, ano, až ten kostým. Nádhera, Honza Cina a Petr Vondráček. Barbie Girl. Jsi nejlepší po roce ze všech. Nejlepší po roce se ještě. Můžete se odebrat do domečku, Barbinky. Více videí zdarma na novaplus.cz.